Dneska uvařím vynikající dýňovou polévku. Ahoj, já jsem Kubíček a můžeme jít na to, tedy myslím na vaření. A hnedka v úvodu musím poděkovat mému tatínkovi, který vypěstoval tuto hezkou dýni a dal mi ji, aby z ní uvařil vynikající dýňovou polévku. Tento druh dýně se jmenuje Hokkaido a je to snad nejoblíbenější druh dýně pro svoji oranžovou barvu a nasládlou chuť. A hnedka na začátku vaření doporučuji si dýni zvážit, vysvětlím později. Tak jo, a jdeme na to. Vezmu si aspoň 4-litrový hrnec, do kterého naloju olej a nechám to rozpálit. Plotínku zapněte asi tak na 50 až 60% výkonu. Nakrájejte cibulku, nemusí být moc nadrobno, ono se to na konci stejně rozmixuje a nechte ji lehce restovat, jenom aby tak zprůhlednila a ztratila tu svoji ostrost. Dneska vařím vynikající dýňovou polévku. A zatímco se nám cibulka restuje, tak jdeme na dýni, kterou stačí rozkrájet, vykrájet ošklivé věci a vykrájet jádřinec nebo semínka, nebo jak se tomu říká. Dobrá zpráva je, že dýni nemusíte loupat, protože ta kůra je měkká a hezky se rozváří. V úvodu jsem říkal, že tuto dýni vypěstoval tatínek a vypěstoval ji ze semínek, které si vzal z koupené dýně a zasadil je do kelímku a potom je přesadil na kompost. Opravdu ty dýně rostou jako plevel, takže to klidně můžete vyzkoušet. Super, dýni mám pokrájenou a ještě z ní vykrájím takové ty nehezké věci. A ještě musím uvést, že příprava této vynikající dýňové polévky zabere přibližně 40 minut a vařím 8 až 10 porcí. To záleží, jak hodně si budete přidávat. Super, zatímco jsem krájel dýni, tak cibulka se nám hezky udělala. Vidíte, jak je hezky bílá? Hlavně, aby nebyla hnědá. Ona ta hnědá cibulka se k zelenině vůbec nehodí. Přisypu pokrájenou dýni, teďka opravdu oceníte větší hrnec a dýni ještě chviličku restuji, řekněme tak 3 minuty. A hnedka, jak ta dýně se začne takhle jakoby tím restováním rozvářet, tak tam zalejte vývar. A teďka se vracím na začátek, kde jsem dýni vážil. Dýně váží 1,75 kg. To znamená, že abych měl tu správnou konzistenci dýňové polévky, tak do polévky musím nalejt 3/4 vývaru a 1/4 smetany. Samozřejmě ta smetana se přidává na konci a polévku vařte teďka 20 minut pod poklicí. A po 20 minutách vaření to vypadá takto. Dýně je hezky měkká, ale ještě není rozvařená. Osolím, opepřím. Pro lepší chuť přidám ještě trošku muškátového oříšku a promixuji.
průběhu mixování přileju 33% smetanu. Prostě čím víc procent, tím to je lepší. Tu smetanu tam vmixovávám, aby se nesrazila. A kdyby snad náhodou se vám smetana srazila, tak polévku rozmixujte podruhé. A teďka, když polévku ochutnáte, tak bude mít ještě takovou lehce moučnou chuť, takže ještě 10 minut to provářejte. A to už jdeme skoro do finále. Pro lepší chuť doporučuji polévku vychutit ještě 2 stroužkami česneku. Opravdu, tento vychutí. A u dýňové polévky platí to samé jako u ostatních jídel. Polévku ochutnejte a ještě ji dochuťte. Já to dochutím pepřem a solí. Jenom pro zajímavost, já jsem dneska do polévky dal 2,5 lžičky soli, ale opravdu to berte orientačně, protože každá dýně je jinak vyzrálá, jinak chutná a každý vývar je jinak slaný. Super, a můžeme servírovat. Do polévky na talíři dám ještě pár kapek smetany, aby ta polévka lépe vypadala a lépe chutnala, a přidám slunečnicová semínka, samozřejmě pražená. A ještě dodám, že slunečnicová semínka mě v polévce chutnají více než dýňová, ale manželka to má ráda. Bez smetany na vrchu a bez těch semínek. Prostě každý má ty chutě trošku jinak postavené. Přátelé, já vám přeju dobrou chuť a někdy jindy zase uvaření.